Dobrý den. České ekonomice se letos docela dobře dařilo. Máme za sebou rekordně nízkou nezaměstnanost, mzdy rostou. A jak to vypadá v tom roce následujícím, už nám zodpoví Martin Kupka, hlavní ekonom ČSOB. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám nějak zhodnotit, jak vlastně ta česká ekonomika se letos vyvíjela a jaký obrázek nám o sobě říká? Ta česká ekonomika se vyvíjela dobře, vlastně nevím, že by byla nějaká oblast větší, které by se nedařilo. Je pravda, že oproti roku předchozímu ekonomický růst byl o něco nižší, ale myslím si, že to není na škodu, protože v tom předcházejícím roce byl až příliš vysoký. Kdyby měla česká ekonomika takhle růst několik let za sebou, tak by pravděpodobně to znamenalo, že nám vzniknou v některých oblastech ekonomiky nerovnováhy, které by se potom musely léčit. A popravdě řečeno, ono to nebylo ani možné, aby rostla v tom současném období stejně rychle jako předtím, protože narazila na své bariéry, na své kapacitní možnosti. Vy jste zmiňovala, že jsme měli nízkou nezaměstnanost, nebo pořád máme. Fakt je, že zaměstnavatelé, kdyby chtěli vyrábět víc, tak nemají kde sehnat pracovní síly. Oni se snaží to řešit tím, že automatizují, pokoušejí se digitalizovat, inovovat, zavádět nové technologie, kterými by mohli jednak doplnit tu chybějící výrobní kapacitu a jednak nahradit drahou pracovní sílu, protože to, co je výborné z hlediska nás zaměstnanců, to znamená, že rostou mzdy relativně rychle, tak z hlediska zaměstnavatelů znamená, že jim rychleji rostou náklady, takže to tak zase úžasné není. No a když se podíváme na některé jiné oblasti, když hovoříme o tom, že ekonomice se daří, tak z hlediska zahraničního obchodu například se nám stále daří dosahovat přebytkové obchodní bilance. Navzdory tomu, že silná ekonomika, rostoucí mzdy, nízká nezaměstnanost znamenají, že se více dováží, protože my dovážíme jednak pro domácnosti, aby si mohli nakupovat spotřební zboží, jednak dovážejí i firmy pro investice. Takže rychle rostoucí ekonomika znamená učebnicově rychle rostoucí dovozy. Ale že se nám daří stejně rychle nebo ještě rychleji vyvážet, než dovážíme, to je určitě dobré znamení, které svědčí o konkurenceschopnosti české ekonomiky. Takže myslím si, že těch důvodů k uspokojení je celá řada. Další namátkou mě napadá, se nám daří udržovat vyrovnané veřejné finance, dokonce dosahovat mírného přebytku státního rozpočtu, což může připadat nám na první pohled normální, protože kdo by se rád zadlužoval. Na druhou stranu jsou země v Evropské unii, kde dosahuje bilance státního rozpočtu čísel horších než u nás výrazně, a když se podíváme na nějaký agregovaný za několik let výsledek, to znamená dluh poměru k hrubému domácímu produktu, veřejný dluh tím myslím, tak ta čísla jsou někdy v extrémních případech třeba nad 100%. Zatímco u nás jsou významně pod 50%. Takže já si myslím, že opravdu česká ekonomika nám zavdává tedy důvod ke spokojenosti a je šance, a možná, že tím trošku už předbíhám vaši otázku další, že tento vývoj zůstane zachován navzdory některým rizikům, na něž určitě také přijde řeč i v roce 2019. A na to bych se právě zeptala, hrozí nám nějaká rizika vnější? Určitě rizik vnějších můžeme identifikovat celou řadu, možná ještě víc než před rokem. Ta rizika vnější nejsou úplně novum. Česká ekonomika má tu zvláštnost na rozdíl třeba od ekonomiky polské nebo řady jiných velkých ekonomik, francouzské, německé, japonské, že je takzvanou malou otevřenou ekonomikou. Malá otevřená ekonomika je hodně závislá na tom, jak se daří jejím obchodním partnerům a investorům, kteří do ní investují. Ve chvíli, kdy by se vedlo špatně eurozóně nebo Německu specificky, tak by klesala poptávka těchto zemí nebo regionů po našem vývozu, a protože vývoz v české ekonomice je důležitá složka hrubého domácího produktu nebo ekonomického výkonu, tak by se to samozřejmě odrazilo ve zpomalení našeho hospodářského růstu. Takže pro nás ty rizika vnější, ať už jsou povahy ekonomické, například zpomalení hospodářského cyklu, zpomalení ekonomik, nebo i geopolitická rizika nejrůznějšího druhu, která se tak či onak promítají do výkonnosti těch vnějších ekonomik a do poptávky po našem zboží, po našich službách, jsou velmi důležitá. A těch rizik je celá řada a můžeme se určitě o některých z nich zmínit.
pokud tedy odhledeme od těch vnějších rizik, jsou nějaká i vnitřní rizika, za která si může naše ekonomika sama? Já si myslím, že o čem se nejčastěji hovoří, je, pokud by k němu došlo, excesivní, příliš rychlý mzdový nárůst. Ten nárůst, který pozorujeme, pořád si myslím, že byť dosahuje úrovní přes 8% nominálně, což při relativně nízké inflaci znamená plus minus 6% reálně, tak je do značné míry kompenzací pomalého mzdového nárůstu v předcházejících letech. Nemusíme teď přesně řešit, v jakém roce kolik, ale myslím, že do určité míry doháníme nějaký výpadek v mzdovém nárůstu, který jsme zaznamenali, a že na úrovni ekonomiky jako celku je ten mzdový nárůst stále přijatelný. Když to říkám, tak si myslím, že ale současně je fér říci, že makroekonomické průměry jsou zavádějící. Existují určitě odvětví a v rámci různých odvětví existují různé firmy, pro které říct, že 8% nominální růst je zcela v pořádku, prostě by nebyla pravda. Proto já také nejsem moc fanouškem toho, že by se měly mzdy zvedat plošně v celé ekonomice, prostě nějaký garantovaný nárůst mest relativně vysoký. Já si myslím, že je žádoucí, aby na úrovni té firmy spolu ti partneři, to znamená zaměstnavatelé a zaměstnanci, rozumně diskutovali, samozřejmě každý má trochu jiný zájem, ale dospěli k nějakému řešení, které na jednu stranu uspokojí ty zaměstnance, pokud to jde, na druhou stranu nezrujnuje firmu. Takže pokud toto by se nedařilo, z jakéhokoliv důvodu by začaly mzdy růst příliš rychle, čemuž znova říkám, zatím si myslím nedochází, aspoň tedy v průměru za celou ekonomiku, tak by to mohlo znamenat pro mnohem víc firem než dnes a potažmo tedy pro celou ekonomiku ztrátu mzdové nebo cenové konkurenceschopnosti, a to by samozřejmě se projevilo negativně na výsledcích našeho exportu, zahraničního obchodu, hrubého domácího produktu a v posledku i zaměstnanosti. Pokud bychom si podřízli vlastní větev nebo střelili se do nohy. Pak je úplně jiná oblast, kde si myslím, že středně době, ne úplně okamžitě, může vzniknout problém na naší domácí půdě. Těch oblastí, jak jste říkala, je relativně málo. Jo? Ale to je vývoj politické situace. Pokud by se, nedej bože, i u nás projevilo to, co se v některých jiných zemích uplatňuje v současných letech, to znamená jakýsi nárůst politického populismu, tak by to potom mohlo mít negativní dopady asi v první řadě na veřejné finance, protože ti politici by slibovali hory doly, jen aby si naklonili voliče. No ale potom samozřejmě díky tomu, že by pravděpodobně třeba vzrostly náklady na obsluhu našeho veřejného dluhu, by to mohlo mít negativní dopad na ekonomiku jako celek. A zase ve finále bohužel i do té nezaměstnanosti. To znamená, ti, kteří by si zvolili tu populistickou vládu, tak paradoxně na to nakonec doplatí sami asi nejvíce. Pojďme se nyní podívat na měnovou politiku. Česká národní banka letos zvyšovala 5x své sazby. Co se očekává do budoucna, hlavně v příštím roce? To je dobrá otázka. Asi je dobré si nejprve pokusit říct si, proč centrální banka ty sazby zvyšuje. Ona chce normalizovat úrokové sazby, jejich výši, to znamená z těch dlouho velmi nízkých sazeb se dostat na nějakou úroveň, kterou považuje za normální. To pětinásobné zvýšení úrokových sazeb, jehož jsme byli svědky, tak si myslíme, že ekonomice nijak neprospělo ani neuškodilo. My v současné době nepozorujeme nějaké významné inflační tlaky na jedné straně, které by nutily centrální banku zvyšovat sazby a tím utahovat měnovou politiku. Na druhou stranu nepozorujeme ani nějaké dramatické zpomalování ekonomiky, nebo snad přechod do recese, které by naopak nutily centrální banku nebo měly k tomu, aby snižovala úrokové sazby a uvolňovala tím peníze k dispozici pro výrobní sektor. Takže z tohoto pohledu si myslíme, že centrální banka není nucená ani k tomu, aby sazby zvyšovala, aby je snižovala. Z hlediska kurzu koruny, který ale není hlavním cílem centrální banky, hlavním cílem je inflace, tak můžeme pozorovat, že koruna je slabší, než centrální banka předpokládala.
ve svých prognózách. Tudíž samo o sobě by to zavdávalo prostor pro další zvyšování úrokových sazeb, ale my jsme viděli, že koruna nějak významně nezareagovala na to dosavadní zvyšování úrokových sazeb. Takže je otázka, zda a proč by centrální banka kvůli kurzu koruny, který je jaký je slabší než je předpověď, ale ničemu vlastně neškodí, proč by měla se nutit do dalšího zvyšování úrokových sazeb. Je pravda, že ten rozdíl mezi prognozovanou a skutečnou hodnotou kurzu koruny vůči euru je relativně významný a proto se domníváme, že pravděpodobně začátkem příštího roku v prvním kvartále, pokud bych se měl dopustit ještě větší přesnosti a rizika, že se spletu, tak v únoru by mohla jedno ještě další zvýšení provést. Byť ho v tuto chvíli asi nemá oficiálně naplánováno. A potom si myslíme, že už by mohla tedy s tím zvyšováním úrokových sazeb přestat. Ale uvidíme, jaká bude skutečnost. A ono to bude záviset ještě na řadě dalších faktorů, na tom, jak rychle bude zpomalovat světová ekonomika nebo ekonomika eurozóny, jak se to bude promítat do vývoje české ekonomiky. Zda ty rychle rostoucí mzdy vygenerují nějaké inflační tlaky, o kterých jsme hovořili, zatím nejsou moc patrné. Na tom, jak rychle bude eurozóna utahovat nebo neutahovat měnovou politiku, takže faktorů je ve hře celá řada. Jo? Ale v tuto chvíli si myslíme, že jedno zvýšení úrokových v prvním kvartále nás pravděpodobně ještě čeká. Ještě se zastavím u rizika možné recese, která by mohla přijít, byť teda vypadá to zatím, že spíše ne. A jak jsou firmy připraveny na takové riziko? My si myslíme, a není to úplně jenom od zeleného stolu nebo stolovinové věže, nebo jak se to říká, ale i na základě různých třeba dotazníkových šetření, které provádí banka mezi firmami, že firmy jsou ve své většině zodpovědné, připravené, uvědomují si rizika, která jsou zde přítomná, a že mají slušnou šanci ve své většině těm komplikovanějším než doposud podmínkám, vnějším zejména, čelit. Samozřejmě pokud by jsme byli vystaveni jako Česká republika nějakému silnému šoku, tak si zase nenamlouvejme, že všichni přečkají všechno se všemi hvězdičkami. Určitě by někdo na to doplatil, určitě také všechna odvětví nemají stejně silnou konkurenční pozici. Některá mají šanci obstát té konkurenci lépe než jiná. Ale myslím si, že jako celek si naše podniky nestojí špatně a že mají šanci to zpomalení docela dobře přestát a dokonce svým způsobem z něho vyjít posílení. Protože to tak bývá, že pokud roste tlak, tak vás nutí k inovacím, k zvýšení produktivity. A co bych ještě rád řekl, nikoliv nutně k tomu, že vám nějak rychle začne narůstat nezaměstnanost. Já si myslím, že je šance nezanedbatelnou část těch, kteří třeba jsou uvolněni z toho výrobního procesu, protože se dá pracovat s menším počtem pracovních sil, to samé vyrábět nebo i lépe vyrábět s menším počtem pracovních sil, tak je možné je zaměstnat v nějakém jiném oboru, který třeba se začíná dynamicky rozvíjet, takže není to úplně tak, že by růst produktivity musel nutně znamenat rychlý růst míry nezaměstnanosti. Myslím, že to je šance pro řadu našich podniků a pro řadu našich zaměstnanců i podnikatelů. Tak děkuji za krásný komentář a shrnutí. Děkuji za pozvání. A vám, milí diváci, děkuji za pozornost. Naschledanou. Naschledanou.